Já vás vítám opět u nového videa, no a dneska se podíváme zpátky do RealWorks. Já to začnu nahazovat a povíme si hnedka více. Zapneme si nejdřív baterky. No a dneska tady si projdeme s fiktivním metranzem. Můj původní plán byl právě scénář, který jsem vytvořil i tady s dopravou. Ale ta doprava se zastavila hnedka na prvního návěstidla, který to. Takže to bude mít bez AI dopravy. Ale za to máme tady takovýhle dlouhý vláček. No a pojedeme po novém úseku, tady trati pod Krušnohorské magistrály. Hned vám k tomu povím víc, jen si tady dostanu nějaký věci. Tak. Jinak RealWorks tu nebyl opravdu dlouho, a on ještě není nahozený. RealWorks tu nebyl opravdu dlouho, nějaký 2 měsíce. To budou pro mě, nevím jak pro vás, možná to stínu se slyšet dřív, než budu čekat. Každopádně, to je stejně všechno, co bych tu. Máme tady traxe, teda metranzovýho. Já jsem říkal, že budu stále natáčet novinky, tohle jsou zrovna novinky. Jo, vyšly nám nově jak tyhle ty vozy veřejně zdarma, tak tahle ta, tohle to prodloužení té tratě. Opravdu jsem se na to těšil, jenom škoda, že nefunguje ta i doprava, že jsme mohli za osobáky, nebo to něco zajímavější, ale se na nic dělat. Tak, a jeden. Tak. Já už jsem si kopnul do kabelu z mikrofonu. To jsme začali velice superově. To jsme lépe začít samozřejmě nemohli. A vyrážíme směrem na hlavní nádraží Ústí nad Labem. Tak. Já jsem zase úsek upřímně ještě nejel. Tak. Určitě to nebude žádná bouračka. Jo, je to furt, já se furt na to budu dívat, protože jsem to dlouho nejel. Tak. Yes, to je super tohle. Ty krása. Ježiš, já si nemyslím, že to ještě tak hrozně dlouhý vlak, že ještě může být další. Ale jako chybělo mi to, to jako musím říct. Rozhodně. To můžeme jako navýšit, ale to je tak jako zbytečný asi. Nás to přežene tady na tu kole ještě. Tak. A máme za 2 minutky opouštět hlavní nádraží v Ústí. Takže to nám tak akorát asi vyjde. Doufám, že už si nic nepokazí, jaká tam to kazel čeká výstuji. Tak já si to odkliknu. Jaj. Tak. Yes. To byl asi ten problém, no, že tam se to tady... Tak. Budeme pouze přidávat, tady bude 50, ale já si to nechám na 40, protože... Tak, budeme zase moc přidávat. Tak no, tady jsme se jako původně měli táhnout za osobákem, bylo by to něco zajímavější, a bohužel dnes to nevyjde. Musíte jako... Tlačí to docela teda na to, jako, jaký máme vlak. Já budu docela prázdný, to se musí nechat. Aha, já jsem furt 30, tomu pade. Co je?
Já tohle brzy nebudu. Já si myslím, že se můžu zeptat každý návěstidlo, jakoby. Já nevím, to byl pozdě, protože byla třicítka, už teď třicítka rozhodně není. Tak. No, 40, teď už trává svět. Jo, my jsme to neprojeli totiž, to nemělo dojít, no, tak. Dobře. Mně nedošlo, že máme tak dlouhý vlak, no. To jsou ty zvyky po těch dvou měsících, se musím zvyknout zase. Jako upřímně mi to přišlo docela rychle udělaný teda, což mě hodně překvapilo. Tak, musel jsme samozřejmě počkat, než... Tak, já si tam říkám, že se tam jakoby skočí stůj, takže... Říkám, jsme se tady koukám kolat dokonce. Jo. Vlnou se po každý. Já si jak poznám, já jsem si neměl zraný toto, jo. Naši jsme to neprojeli. My bychom hlavně mohli teoreticky 50. To mi neubíráš, ne? Hej, nechci se chytit ten kód. Ono mi zase bude... A dobrý, mám to na 120, v pohodě. Tak jo. Tak, ale krásná, klidná jízda. Tohle jako mě fakt baví. Jako dlouho jsem se na Little Orcs díl fakt netěšil, takže... To mě taky velice těší. Hlavně já jsem, jako tohle bylo vždycky, to se strašně jako byly mít nějaký vozy pro metrans, to jezdy dlouhý vlaky. Tak se zase rád, že to přibylo zdarma, protože byly jenom placený udama, takže. No a teďka vyšly veřejně free, takže to je super. A hlavně ono mám teda furt random kontejnery, což je taky hustý. Už tady máme kilo, co? Tak on zase stojí, nevím, proč ty návěsti to jsou takový. Tak, a rozslašíme to samozřejmě pořádně. Bude fakt super to pržení pak. Hej, co je? Ten minál nás bude asi trošku otravovat. Ústí nad Labem, sever. Myslím, to je super, že vlastně budeme rozjíždět. Já na to nechci úplně tlačit, nechci tady úplně urvat trole. Dobrý. Tady máme ještě volnou. Mohli jsme studovat jako nějaký výuky, ale že s tím já jsem nepočítal prostě. Tak. A tak aspoň nás to nenaštve, bude to hezky klidná jízda na začátek. Což je důležitý samozřejmě. Já vám dám ke stažení ten. Abyste si to nemuseli, vám dám ke stažení ten odkaz, jakoby, na Discordu budete mít ten scénář, abyste si mohli zadat, abyste si museli tvořit vlastní, kdyby vám to třeba mělo tendenci spadnout, nebo něco takového. Protože to není úplně jednoduchý s těma FPS, když spadnete tolik vozů. Abyste měli správně s tím vyhybky, protože to bude s tím něco složitější, takže... Tak. Šup, pusko. Dobrý, zatím nás to tak nenaštvalo. Jako netěší mě to. Ty je fakt jedna zastávka za druhou, když se tak na to koukám, teda. Tady podle mě 110 můžeme jet. To je dobrý, že když vám bouchne Mirel,
Tak, v zásadě nic nestane ani. Je protože to nešta, protože to jen tak nezabrzdí. Tak, jako 16 km, pak budu muset hlavně včas brzdit. Je, z toho je dobrý. Vždycky dvě návěstidla výjdu a pak jedno nevýjde. Nevím, upřímně to nechápu moc. Ty to bržení jako nevím úplně. Jako, to je docela velký kousek, co jsem si dal na začátek. Teda jako po tak dlouhý době. Ale jo, s ním bych byl schopný jet fakt dlouho. Teďka je super, my se s tím můžeme někdy pojet až do Chebu. Někdy uděláme takový stream, kdy se s tím prostě pojedem až do Chebu. A to se fakt těším, jako. Nikdy bych chtěl udělat nějaký, jo, dobrý. Fakt nějaký jako propracovaný scénář. Že bude i různá doprava a že ono to pak je to padá, to je strašně otravný, nevím, uvidíme někdy. Mám tady jakoby 120 a já se toho trošku bojím jakoby. Ne, my se nebojíme ničeho, jdem do toho. Tak nepadej, dobrý. O ne. Ne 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 ne. Já nevím, jak to nejde, to nejde, dobře. Tak a začnu to ubírat. Oh. Hej, to bylo strašně rychlý. Hej, no dobrý, jak už je to tady. A ještě se tlakuje, hej, ono to nejde ovládat, nejde to ovládat. Dobrý, už to ne. Co je? A já to jen tak nepotvrdím, jakoby. Co, proč mi to žijem tak blbě? No nic. Hej, to jako to mě, takhle blízko ty návěstidla. A mně nešlo to, nevím proč to nešlo. Prostě opáda, dobrý. Jo, já mačkám blbě. Dobrý, si dáme zase menší rozjazd. Tak. Šup. Tak už tady máme jeden fail. Tak schválně dáme konec. To je v podstatě v další zastávce. To je jako hustý tohle. To je jako šílení prostě, kde máte konec vlaku. Jsem se dal úplně hlavně na blbou kole, ale jsem to tak udělal. Jsem se asi uklik. Se na to musí trávat samozřejmě bacha. Až mám na zdím ten scénář, jsem to nechce upravovat. Protože kdybych teďka chtěl, kdybych pak dal edit, tak mi to crashne, takže. To už mám docela natrénovaný. Joj, to já jsem nechtěl, ale dík. Kávala, teďka mám očekávej stůj, takže. Já mám 60, ale dobrý. Můžeme si dát na těch 60, to asi není žádný problém. To přijde co nejrychlejší. Jako třeba pouštět takový nějaký vlak, není asi úplně jednoduchý tady najít nějakou kolej na to. Pak si to hodíme do manuálu samozřejmě. Protože tu má to pak brždění lepší. To na tu elektriku, to
vůbec nic nebude dělat, podle mě ta elektrika je dobrý. Ty bude mít kilo. Tady 60, nezrychlují víc, dobrý. Ty to nekonečí, dej vám svoje konec vlaku. Ha, ten teprve vyjel přes vyhybky. Yes, máme kilo. Já jsem hlavně měl mít jeho v systému a tam si vždycky namáčknu to KBčko nějak, jak se to tady dělá, takže... Tohle, prosím, omluvte, ten můj třetí pohled. Je toho se samozřejmě velice amatérská jízda. Když se ní nemůže divit. Tak, co jsme ztratili kód, nechápu to. To nebudeš zaspadat, ne? Vlast, upluskuju tě. Budu jít mečkat plusku, jak oživo, to ono to klapne. On to klesne vždycky tu šipku, že to bude klesat ta rychlost. Kašlu na tebe. To je strašně, jak to chce rychle, bych to mečkal. Ta frekvence je to. Ještě, že možná se ten osobák jakoby smazal, že jo? Tak dobrý. Mačkáno úplně. Ztrácení kódu mě tady držet teda trošku štve. Co mě můžete napsat, jestli si tady jako opravdu nějak ztrácí kód v realitě, nebo je to prostě chyba RealWorksu. A nebo je chyba, že se tady vůbec chytá třeba. A je to, to ovládání mě strašně vytáčí, jo. Rychle nahmatat ty tlačítka, kde ty musíte mačkat kve, přitom ADčko, pak E, přitom IC, jo, jak tam rychle všechno stíhat. Hlavně když moje klávesnice detekuje jenom dvě tlačítka najednou, takže... O to těší. Ty bude 130, jo. Jakoby, nevím, jakoby kus měl mít maximálko, a na to kilo bych to nevalil asi. 9 km, no vlastně, že brzo budeme u konce. Dobrý, stahovačka. O jo, připravit na stahovačku, jaj. Dobrý, jak já se to radši už vyhodím z výkonu. Protože to tady bude hrozně šmejcký. Hej, a dost, teďka ještě přijde, že se bude starý chospa. Vlastně. Teďka to bude chtít furt potvrzování. Nesvítí. Ne, zase mačkám blbě. Ne. Ty vole. Je to mě vytáčí. Absolutně nefunkční. Jako tohleto ovládání. A FBčko. Hej, a dost! Nechceš třeba... Ty vole. To je super tohle. No tak, plus, je to nefunkční, manuál, to je super. Tak, a ne, minus, ne, x-ko nechci. Šup. Tak. Dobrý už to. Je to ovládání, já říkám, já nevím, vždycky, k čemu patří ečko, k čemu kvěčko, k jaký páčce. To je strašný, to je to mám fakt vytáčí, přímě. Zvuk motorový byl hezky. Dobkovice. No, mezi tím ničím to skoro nemá nic jenom rozjíždět, jako. Navíc. Když to tak vidím, no, to je docela kousek, přesně, no. A zároveň nám mě tak dlouho bude mrzit, takže... 5 kilometrů, tyjo. Já bych, vím, že už celý za chvilku budeme... Jako potřebujeme hodně dlouho, ta brzná dráha bude třeba 2 kilometry, jo, takový je mě zakvíjá, tyjo. A když tam vyjde auto, tak podle mě jako... To vidím jako šance. Tak co, to už jsem z toho rychlost na 110 dokonce. Teda ten oblouk.
Páně, ale ještě ve stanici máme konec. To je pěkný. Tak. Skloně, už se můžeme. Jak daleko jsme? Kousíček jsme. Hele, až bude ta zastávka, tak musíme začít brzdit, jo? Dneska musíme začít brzdit včas. Samozřejmě. A to nijak nepřejedeme. A nic podobného. Stopět. Tak se už se vůbec nebudeme muset starat po... A epíčko, jo. A já už vím. Že mi to neukazuje ty zastávky, co? Dobrý. Já už to vidím tak, že... Já dobrý. Jo, vidíte, jak pomalu to brzdí, já to mám skoro full brzdu elektrickou. Dobrý, já si trošku pomůžu s duchem. Co, jak to nám dopoluje, aby to... No, už to máme mít jakoby 40. Dobrý, to bychom měli. Tak, jo, to jsem trošku přehnal, ale hele, lepší to trošku přehnat, jo, s takovýmhle vlakem. Jako vzali jsme za to samozřejmě dost, to si budeme. Jo, mohli bychom si, tak, to hodit. Tak, a hodíme tam. A to drandíme si to takhle, to je v pohodě, určitě. Vejdeme si na tu kolej 20, jo. Musíme. Jaj. Dobrý, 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 stihli jsme to. Neviděl jsem to teda. Hej, a to bylo úplně v té nejhorší, ty úplně, to je fakt hodně špatně ta stahovačka. A my to samozřejmě dále drandíme jako, ale... Chtěl bych to větší rychlost. Tak, nahodíme to. Je dobrý. Ještě tam je blokovaný trakce, jasně. Jo, už zase mačkám to, tak. Tak, už, pecka. No a jsme v Děčíně, to už jste asi pochopili za tu celou dobu. Líbí se mi ty stanice, jsou fakt hezky udělaný, tyjo. A je rozhodně zmatený. Zároveň. Jako měli bychom se tam snad vejít. Musí to být pak to nejpřesnější zastavení, co jsme kdy provedli. Na tomhle kanále. Ale to by mělo být přesně stavení na tyhle vlaky, že jo? To teda hlazíme hodně bokem. Jak to... Aha, nás už to teďka vyhodilo. No nic, tak jsme to dojali, já vám děkuju za zhlédnutí a mějte se hezky a zatím čau.